Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se zahrajeme Blox Fruits, protože skoro nikdo to v Česku nehraje, takže jdeme na to. Kolektorujeme nějakou čestku. A já jdu najít své... Aha, můj... No, tak nic. Jdeme si nabít tu věc. Dobrý. Jo, a jestli si myslíte, že ten výmluv... No dobře, tak znáte skoro všichni Gase. Ale nevím, proč se to nejmenuje Transformation. Podíváme se, co je v shopu. Ok, možná vím. Jo, je to stejné. Rocket, Spin, Spring, Sand a Rubber. Já se No a když tak... V tomhletom videu si dozvíte pro některé, které jsou noví, prostě v druhém oceáně, tak tohoto video je pro ně, jenom tato část. A ta část znamená to, že když vy už máte level 1000 a poletíte sem do Mansion a vytáhnete si jakékoliv z Legendary ovocí a dáte mu to, tak to můžete potom mít sem krásně a defeatnout ho. Já ho teda defeatovat nebudu, protože nejsem na to dost silný, ale můžeme zkusit toto. Ok. Um, já už mám toto, tak transformation. Let's go. Ok. Tak asi nám nikdo nepomůže, no nevadí. A potom, jak zabijete vlastně Don svém a uděláte race ve dvojku, tak vám a zabijete toho Don svém. A ještě budete muset udělat Bartilo Quest. To je mega easy, to stačí jenom defeatnout Diamonda, tohoto guye prostě a ještě Jeremyho. A potom, až ho defeatnete, tak toto půjdete zpátky k Bartilu. On je v kafe, takový ten quest. A jak to uděláte, tak vlastně můžete
toto, potom mít, udělat ten race V2 a killnout Donsfem, potom půjdete sem, kliknete na něj, on vám mě sice řekne friend, ale on by mám, pokud chcete human race, tak to vám doporučuju udělat. To prostě vy musíte jenom zabít 3 bose a to je Jeremy, Fagita, no už je to Ortibus, mu říkám Ortibus Prime a toho Diamonda. A potřebujete na to 2 miliony. A když máte Shark Race, stačí killnout Sea Beast. Ale nemusíte být na to sám. A no nic, já vám jdu ukázat, kde já grandím. Vy to můžete tady vidět. Jo, a musím uznat, nemám dost dobré toto. Už jsem jednou měl Eagle ekviplého, tak proto mám tady toto. A za aury tak to mám Brit Yellow a toto. Můžu vám ukázat za jednu takovou dobrou věc. Dívejte, ekvipnete si teďka tuto barvu. Půjdete do sem, tak. A vy máte stále tu. A teďka to prostě máte. Co je za vás lepší? Tahle ta barva nebo tamta? Pište do komentářů. Ale za mě je lepší tato, mně se líbí. Pa. Jo, tohle jsem vám chtěl ukázat, že vlastně, já vám to ukážu znovu, vy máte takhle tu normální pozici, ale když teďka switchnete to na tu yellow a dáte si jakoukoliv věc, tak máte prostě takhle toto. To vypadá mega cool, třeba za mě. A teď to máte zase takhle. A vy jste to neměli mít. A teď to máte tak. No a my jdem do Hot and Cold. A jdem grandit. Se těším, až budu mít přístup prostě k tomu, k té jedné věci. Jo, a menší takový tip. To je nějaký bug. Já se těším, až budu moct skillovat tohoto. Já mám strašně malý master, mám 300 něco. No ale to je včeli jedno. Já jdem k tomuto věcí. A jdeme grandit s transformací. OK, miss. Dobrý. Mám tam jít? Já nevím. Ne, to... Je to daleko. Ne. On zemře na to, ne.
pojď sem. Au, ale dobrý. Tak, uškvaříme ho. Tím máme toto. A já se teleportnu sem a vezmu česty. Ale já jsem nevěděl, že vy vlastně můžete toto. Já se prostě si myslel, že tohle je normální iglu. Počkej. Neříkej mi, že to je jenom na Dark Blade. Ale asi ne. Teďka odhalím menší takový secret. Myslíte si, že existuje druhá Raid Room? Je to tak. Když zaletíte do Hot and Cold a půjdete na toto místo, všimnete si tady těchto věciček. Ty věcičky nejsou na to, aby něco poháněly. Totiž tady je taková menší místnost. A tady je celá místnost. Vy, když vlastně sem dáte takovou věcičku, nebo já nevím kam, asi prostě ji dáte sem, tak vás to teleportne do tohoto a bude tam boss. A když ho zabijete, tak je šance, že se vám tady objeví ten takový Microsoft, potom půjdete zpátky sem. Nevím, proč jsem to udělal, já jsem takový debil. A jo. Ne, půjdete zpátky, dáte sem ten Microsoft chip a tady někde by se vám měla otevřít skrytá místnost. Já to zkusím, ale jináč. To zkusím přes... Okay, oni to možná vážně promyšleli. Okay. Tak to bude těžší, než to vypadalo. A dobrý. Tak jdeme zpátky do kafe. A já už asi budu končit. Nestihli jsme tolik toho, ale tak užil jsem si to, tak zatím čau. Dejte si tady lajky a odběry. Tak čau.